Nazdar bajkujáci, zdravím vás z výletu, já jsem se právě vrátil z Nového Města pod Smrkem, kde jsem byl fotografovat cruiser u jednoho pána a teďka stojím už v Turnově, tady za mnou je dálnice, ale to není to, proč vám tohle chci ukázat, jo? Já jsem sem přijel teďka před chvilkou stopem s velmi sympatickým párem, pán, paní, a vezli svého syna na tábor, vlastně směrem na Český Dub, a vyhodili mě tady kousek od Sichrova, vlastně Paceřice, Sichrov, a jsem přibližně asi, já nevím, kilometra a půl možná, nebo tak nějak od Turnova. No ale jako co vám chci ukázat je, že tady je prostě dálnice, tady takhle prostě křižovatka, tady je takhle cedule, kde vidíte, jakoby prostě kudy makám. A co tady pod tou cedulí? Tady má někdo zaparkovaný takovýhle kolo, skládačku, a má to tam jakože daný na zámek. No ale chápete, jako jo? Na takovým prapodivným místě. A kolo tady prostě je. A nikdo si ho neveme, prostě ani komu nechybí, jako je to zvláštní, ale je to tak. Se mějte, čau!